Mr. Coffee Bean, 90 vteřin, 3 nejlepší kafe v Praze. Začnu kafematem, potom hrneček a ground. Co snídaně? Kafe jen, potom určitě bokem. Bokem? Jo, to nebylo na vás. Bokem je podnik, přátelé, to nebylo jako, že máte jí bokem. Embarrassing. Tak jo, jdeme na oběd. Bych dal třeba u Kalendů. Ah, ale yes. Na Nádražní ulici, na Andělu je kantýna, hnedka vedle řeznictví. Holanďák, okurka, kaše. Neznám. Co sladký? Máš rád sladký, kam chodíš? Můj top je Motanec z Hrnku. Co nějaká mezinárodní kuchyně? 100% Ázie. Mám na rohu Taro, kousek od práce. A nikdy jsem tam nebyl. Co nějaká prasárnička, burger? Asi do Mr. Hot Dog, anebo dolů na Letnou. Hilly Billy? Yes. Co pivo? Nejčastěji automat. A v Brně The Roses mají kavárnu, kde párujou kafe a pivo. Jo, a neptáš se mě, ale na Brno. Neptám se tě na Brno. Má Mr. Coffee Bean Guilty Pleasure? Filtr s kapičkou rostlinnýho mlíka. Jak je ta písnička? Když já jim dám ovsa, oni skáčou hopsa. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A moc děkuju Komerčce za podporu tohohle videa. Jsem její dlouholetý klient a mimochodem i ambasador pro její udržitelný směr.